Poslední vstup bude od našich kamarádů, možná tak rést, z Kužilova. Kamarádů jich, ty jich nechci urazit ostatní, Bůh chraň a opatruj. Ale protože Kužilovjané, respektive její vedoucí, Petr Kostranský, kterému se říká Fíra, na nás poslední roky nezapomíná a zve nás na zpívání u Kužilovského mlýna poradu horňanských slavností. Tam se skončí a tam to bývá většinou takové najpěknější, najdomácnější, i když ten program bývá takový už trošku až moc na dlouho, ale my jsme stejně rádi, že nás zvu, protože, jak jsem už řekl jednou, nás tam velice mluví. Takže, vedoucí tohoto zboru je Petr Kostranský, Fíra, že to opakuju. Kdo bude mluvit, nevím. Chlapí. Maťo, zůstaň tady, Gabi, že tě pochválit. Já bych chtěl tímto slovem poděkovat za pozvání Lipovianom a zároveň vlastně poděkovat aj za sobor Kužilovian, který, myslím, tak zhruba 2 roky a ledeně povídal, že tady zpívají hlavně chlapi a že oni budou smutní, když ty babi nevidí, tak že si tam máme nějaké pěkné děvčata. Říkám, Leďo, my tam máme jenom samé pěkné děvčata.